Já hrozně ráda nabízím divákovi zábavu. Proto jsem se rozhodla v případě tohohle velkého koncertu, že půjdu do nějakého extrému, a to extrému ve výškách. Tak a teď dáme tohle. Stejně mám strach, i když padám po 50. Jsem otrokem vlastní doby a cizí zloby. Eliška Brtnická je jednou z nejlepších českých akrobatek. A naplněných regálů. Eliška je nejenom úžasný člověk, je taky hrozně šikovná a výborná trenérka. Já na tom makám vlastně už rok, na té akrobaci. Žijem krátkozrace. Ale ono je samozřejmě jednoduchý najmout si někoho, kdo to za vás všechno předvede, ale to právě není ono. Já jsem chtěla do toho vložit tu vlastní dřinu a nabídnout divákovi mojí show s tím, že zatím je opravdu velký kus práce. Byla to jedna z největších výzev mýho života, protože už na vysoké škole jsem neudělala jednu jedinou zkoušku za celou tu dobu čtyřletého studia, a to zkoušku ve visu za žebřiny, kdy se zvedají nohy do pravého úhlu. Jednou se mi stal hodně nepříjemný úraz, a to, že se se mnou utrhla hrazda. Tohle se stane, když si někdo neumí pověst hrazdu. No. Takhle jsem se držela a najednou jsem začala plakat krvavé slzy, bylo to zajímavé. Věřící nové úvěrové církve, jejíž Bůh mě ze spáru ďábelských duhů vyrve. Jsme začínali šplháním ještě před 14 dny. Olga už leze po stropě. Hrozně mě to baví. Rozhodně to nepřestanu dělat a myslím si, že časem budou diváci ještě mnohem překvapenější, protože chystám spoustu dalších věcí. Důležitý prvek celé show byly jednotlivé choreografie a vlastně celkový scénář, na kterém jsme pracovali společně s Majkou Veselou Piskořovou. Majka je choreografka pop baletu. Aktivace čeká. Vždy tam jdu. Já jsem hrozně nadšená z té spolupráce, hrozně. Majka a její vidění světa tanečním způsobem je to, co jsem vlastně vždycky chtěla. Tak říkej. 5, 6, 7, 8, raz. Bomba. Ale jako lepší. Já mám tak rád. Já mu dala hnedka loket. Byla jsem šťastná, že jsem je našla a že jsem s nimi mohla spolupracovat, protože to jsou opravdu hrozně talentovaní, nejenom tanečníci, ale i Majka, její vidění světa je pro mě tak blízký, že za to fakt děkuju. A vlastně tyhle ty tanečníci jsou se mnou už úplně od malička a jsou úplně úžasní, protože jsou sepjatý, všichni kopou za stejný cíl, takže proto myslím si, že to bude i takový hodně kompletní to představení. Za týden a den už budeme úplně vyšilovat. Kostýmy miluju. Miluju převleky, protože jsem herečka, tak se hrozně ráda převlíkám. V čekárně na lepší časy. Někdo si pořizuje drahý latex a nám stačí potravinářská folie. To stylizování sebe sama mi na tom pódiu tak nějak dává další prostor pro realizaci nějakého sdělení. Ale ty opravdu pekna mě tam strašně překáží. Já nemůžu vůbec dělat ty, ani se vyhoupnu nahoru. Potichu sbírám svůj raněný splín, košilku spínám, dům opouští stín. Slzy polikám, zpětně měním je v pláč, co s tím. Tvá hořká slova znova ztratila rým. Já tam zároveň slyším ani mě. Mají tam to si skvěle, kdyby se mi tady rozběhl. Dává přes ramena. A úplně do tmy, do ticha, zazněly výbuchy. No ještě ne, protože v tanečnici se přemlíkli do inovace, takže vydržte rovně, potřeba kostýmy, ale ty výbuchy jsou super. A ono, to občas nás to strašit a říct, je tady ta hrozba, není tak úplně špatný, se myslím. Ono vidět se v dnešní době člověka není tak snadný. My si myslíme, že to je strašně bezpečná doba a že se nám vůbec nic nemůže stát, ale já si myslím, že válka není zase tak daleko a že to může být takhle a máme ji tady. Já tady budu stříhat jakoby s mikrofonem a mám tu hůlku, jo? A všichni budete poslouchat. To jsou strašně nervy, ty pyrotechnické efekty. Jsem měla trošku namalovat, ne? Už. Duši to raní, už buší na pochod.
nám dneska křtí tady ten nádherný tvor. Čas propadá. This is Black. My name is Olga. Já jsem se v 7:30 podívala do sálu a tam bylo skoro prázdno. A to jsem opravdu měla v tu chvíli docela strach, že budeme hrát pro poloprázdné divadlo. Ale ono to bylo tím, že se vlastně začaly lidi pouštět až přesně v 7:30. Takže těsně po tom, co jsem se tam podívala. Ale ono ve finále bylo vyprodáno. A bylo vyprodáno až tak, že nám tam dokonce hodně lidí stálo. A spoustě se nepodařilo dovnitř vůbec dostat. 24. A doufám, že těmhle těm divákům, kteří se tam nedostali, budu moct takovouhle show ještě někdy předvíst. Ale máme úplně plno a už se nemají ani kam sedat, že vlastně na schodech a stát někde. Tak já strašně doufám, že nám to vyjde, že to dneska moc zvládne, a protože vám strašně moc děkuju za tu práci, kterou jste udělali pro tenhle koncert. Natočíme to a doufám, že s tím pojedeme příští rok šňůru. Bez koho by to vůbec nešlo, tak to byla moje kapela. Kluci jsou se mnou už dlouho a já je mám hrozně ráda, protože to jsou nejenom výborní, fantastický muzikanti, ale i úžasní lidi. Hrozně krásný okamžik toho celého koncertu byl samotný křest. Nejkrásnější zpěvačky po Bohdalce Olga Lounová! Je to velmi příjemné. A já chci vidět ty fotky blesku zítra. To bylo opravdu jedna z nejnádhernějších chvílí. Nejenom proto, že jsem tam měla svoji rodinu po svém boku, ale i hodně blízký kamarády, kterým hrozně děkuju za to, že mi pokřtěli tu desku, a Marcelovi Vyšínovi z Univerzalu samozřejmě taky. Musím říct, že Olenka je jeden z nejplnějších a nejtvrdších pracantů v téhle branži, protože fakt maká na rozdíl od jiných lidí. Tam není cerečko, takže mi teďka zhasne. Tak nevím, jestli mi to ten had nesežral. Nemá tu někdo cerečko toho Olgy? Takže, takže! Hrozně nejvíc si vážím toho, že na ten koncert přišel Mr. God. Hvězda, zárodila, letí nahoru. A že nás přišel hned po tom koncertě pochválit do zákulisí, a to byla opravdu nejkrásnější věc, jaká se mohla stát. Senzace, že uvidíme takový představení. Ne. Budete to využívat dál? Já doufám, že si to prodávám. Je strašně moc práce. Co jsou nám vší. S vaším hlasem, stylem a celou tou invencí máte do 2 let plnou sportovní halu. Garantuju. Od každého je tam něco, ale vždycky to dobrý. Jo? Ať je to Winehouse, nebo Lady Gaga, nebo Madonna. Jsou tam přesně, jste si třeba nevědomě, jo? Ale jsou tam ty nejlepší kousky jste dala dohromady ve stylu. Každý přání, co je mým tvý než cizí, ze srdce zmizí, když není dost ryzí. Od malých činů dostáváme se výš, společně překonáváme zemskou tíž. Letí. Ale jen
to publikum bylo tak úžasný, že já jsem měla hroznou potřebu jít k ním blíž, být jim blíž a být tam s nima. Takže jsem se rozhodla tak jako blízt mezi ně. Tak nějak jsme najednou tam byli jako spolu. Nejenom, že to bylo jako pódium a hlediště, ale bylo to všechno tím pódiem a to bylo fakt krásné. Já jsem strašně šťastná, že celý ten koncert, který jsem si vysnila už jako malá holka, když jsem se dívala na Michael Jacksona, že vyšel. A že vyšel tak, že se divákům líbil. Tleskali dlouho a ty ohlasy, které přišly potom, byly fantastické. Já si hrozně přeju, abych mohla takovouhle věc nebo takovýhle koncert předvíst i dalším svým fanouškům, ale jenom fanouškům, ale fanouškům dobrý muziky, fanouškům dobrých koncertů. A hrozně si přeju, aby tady u nás v Čechách se tenhle trend razil a abych já mohla s celým tím ansámblem, se všema, který jsme na tom pracovali, aby se mohla jet turné. A vy určitě doražte se podívat, protože to bude stát za to, my opravdu předvedeme a dáme ze sebe úplně všechno pro to, abyste se pobavili. Zdužolgo, já jsem ti chtěl pogratulovat Kordetu k tomu krásnému výkonu a kdyby si potřebovala někoho na duet, jo, tak číslo na mě máš a videoklip natočíme na Stodolní, takže rubej to tam, jo, zduř.